Ahoj, zdravím vás u tohohle videa. Nevím moc, jaké mám dělat intro, protože jakoby jsem to nikdy moc nedělal, takže pokud tohle to zní tak jako trochu na hovno, tak se omlouvám. Každopádně, jo, vítejte u mého prvního videa. Tohle to bude asi takové spíš kecací. Každopádně dneska máme jízdní řád z Kreuzl do Hagenu s lokomotivou Bombardier Trax MS3. Bombardier Trax MS3 byl představen v roce 2011. Takhle, jenom pro upřesnění. Chtěl bych tady vždycky jakoby říct, nebo že ho ukázat a říct něco o té lokomotivě, jakoby oč běží, nebo jak to mám říct, jo, takže a nějaký základní informace. Jinak teď jsem trošičku, vole, co se děje? Už mám odbržděno, vole. Pardon, já trošku jakoby... Dobrý, teď. Paráda. Takže teda vítejte ještě jednou na palubě nebo na stanovišti číslo 1 lokomotivy Bombardier Trax MS3. Tohle je jedna z těch modernějších lokomotiv, ten interiér je prakticky hodně podobný jako u Vectrona, ale s tím, že tady je lepší celkově jako v realitě, tak tady je trošičku lepší ovládání a takové věci. Protože tady, jak vidíte, tak každý přepínač je jakoby jiný. Tady na písek je kulička, tady na vypuštění vzduchu z brzdy je prostě takový jenom kolíček jednoduchý. Tady zase na pantograf je takový váleček, jo, tady zase máte jiný tvary, jo. Když to Vectron má všechno stejný, takže když jedete ve tmě a jedete po tmě, tak je, když jedete ve tmě a jedete po tmě, to je super. Ale když jedete prostě ve tmě, tak je to prostě na hovno, jo, protože blbě se to nahmatává a takové věci. Takže tak, každopádně, co se týče technických specifikací, tak vlastně Trax MS3, jak už jsem teda zmínil, byl představen v roce 2011, patří do rodiny Trax od výrobce Bombardier. Je to teda 4systémová lokomotiva, stejně jako Vectron, pochopitelně, a jeho výkon je 5,6 kW, což z toho dělá slabší lokomotivu než Vectron, s tím, že má stejnou tažnou sílu, která činí 300 kN. Tím pádem jakoby ta akcelerace je trošku menší, ale má jinak zpřevodované podvozky. Tím pádem to z toho dělá to, že jakoby akceleraci z 0 na 18, nebo tak nějak se to počítá, na posuv jakoby je ten Trax lepší a jednodušší. Nevím, proč to mám rozsvíceno. Dobrý, to neznám, jak to vypadá. Tak má lepší než Vectron. Takže na posuv je rozhodně tohle lepší. Jinak má menší maximální rychlosti, tady tohle podle požadavku zákazníka si můžete objednat buď 140 až 200 km hodně, tady to má asi, jo, to má 140. Já si myslím, že hlavně tady tohle už bude tak jako vynechávat tak na těch 130 jako jo. Takže tak, každopádně ani jsem nezmínil hodnoty nákladu, co dneska vezeme. To bude asi takový dost chaotický díl, protože fakt nevím co mám říkat, ale jak už tak budu víc naučený, tak si myslím, že to bude trošku líp odsýpat a nebudu se tolik opakovat. Každopádně, abych ukázal, tak máme 26 vagónů i s lokomotivou, to znamená, že za mnou je další 25. Vezeme 711,5 tun a jsme dlouzí 311 metrů, což je takový jako střed. Není to ani dlouhý, ani krátký, je to tak akorát. Dá se to. Váha je taky v klidu, jako vezl jsem těžší, ale zase vezl jsem lehčí.
Takže nemůžu říct, že to je blbý. Je to celkem fajn směna. Jsou to vagony s uhlím, takže to je v klidu. Potom, co bych ještě tak zmínil o Traxovi MS3, je i jeho varianta se prodává i v variantě Last Mile, což znamená, že má to normálně všechno jen úplně normálně tak basic, standardní, akorát, že máte k tomu ještě ve strojovně je spalovací motor. Tady to vám potom můžu ukázat možná na konci směny, až to dojedu, jestli si na to vzpomenu. A jestli ne, tak vám to asi možná prostřihnu úplně na konec videa, jestli si na to nespomenu, tak normálně Trax, když se do něho jdete podívat v realitě, tak on má jakby, když se jdete podívat do strojovny, tak strojovna nebo tvar jeho strojovny je takový had. Kdežto Vectron má prostě rovnou uličku, od stanoviště do stanoviště máte prostě rovnou uličku a nic neřešíte, kdežto v Traxovi je takový had trošku a musíte se tam trochu proplítat kvůli uspořádání těch komponentů. Takže tady je takový trošku had, jo, zase to trošku opakuju, ale nevadí, jak říkám, nejsem rozmluvený, jo, nevadí. No a když se na to jde podívat v reálu, tak tam je takový, jak kdyby takové vynechané místo, jo. A fakt je to, nevím kolik tak je v reálu, tak metr na 2 metry možná, 2 metry délka, 2 metry šířka, 2 metry délka, metr šířka, možná méně než metr šířka. Tak tam právě se potom nachází ten spalovací motor, když máte tu konfiguraci Last Mile, což teda dělá to, že máte spalovací motor o výkonu 180 kW, který vám taky dává tažnou sílu 300 kN a můžete jet maximální rychlosti jenom 50 km hodně, ale je to teda dobrý na to, že s tím můžete dojet na nějakou vlečku, když vezete nějaký náklad, po případě když prostě projíždíte jenom nějakým úsekem, kde je třeba v opravě trakční vedení a proto jednoduše řečeno trole, co máte nad váma, to z čeho ta lokomotiva sbírá tu elektřinu a energii, tak je třeba v opravě, tak vy si pustíte ten spalovací motor a nemusíte se bát, že byste třeba neprojeli ten úsek a museli by vás protáhnout normálně diesel agregátová lokomotiva. Což je výhodou, jako samozřejmě je to příplatek, ale pokud jste samozřejmě nějaký nechudý dopravce, nebo jak to mám říct, pokud jste prostě dopravce, který by tohle využil, tak je to prostě dobrý to mít. Jinak nevím, co bych ještě dál řekl k této lokomotivě. Je teda jedna z těch novějších. Já mám stáhnutou konfiguraci, mám stáhnutý pole pod ČD Cargo. Takže to má takovýhle krásný pole ČD Cargo. Jo, nevím, co bych ještě řekl. Jinak co se týče interiéru, tak kabina je celá hermeticky uzavřena, stejně jako strojovna. Co třeba zajímavost můžu říct ke strojovně, tak Vectron má hasicí systém, myslím si, že udělaný normálně vodou, anebo pěnou. Teď si nejsem jistý, ale myslím si, že vodou a že tam se nehledí na to, jestli se to zkratuje nebo ne, protože se automaticky stahují sběrače. Takže myslím si, že tam asi prostě jedno, jestli se tam zkrátuje celá ta lokomotiva nebo ne, asi nevím, nevím, jak to funguje ve Vectronu. Někdy až třeba budu mít přesně tak v uvozovkách směnu s Vectronem, tak si zase něco můžeme říct o něm a nějaký zajímavosti. Každopádně tady je to udělaný tak, že ta strojovna, to co je tady za mnou, tady v těch dveřích, jak říkám tam, jestli se na to vzpomenu, tak na konci z toho dílu se to můžeme podívat, tak tam je přesně udělaný to, že v případě požáru tam je vypuštěný plyn, nebo nějaká prostě chemikálie, která přesně dělá to, že pohlcuje kyslík. To znamená, že proto to je hermeticky uzavřené, aby se to nedostalo k vám do kabiny a abyste se jakoby tady nezadusili nebo
rozumíme si. A to je i ten důvod, proč se tady vozí plynové masky. No a tím pádem se to hasí jakoby bez vody, nic, prostě se tam jenom vypustí ten plyn a pohltí to ten kyslík, co tam je. Tím pádem ten oheň nemá z čeho hořet. Takže to je taková zajímavost. Jinak... Jo, troubí celkem ano, proti Vectronovi. Vectron troubí trošku hezčej. Jinak je tady zase ten oboustranný kontroler s EDBčkem, což EDBčko tady je trošku slabší než na Vectronovi, ale zase tady myslím si, že se nějak dá přepínat do brzdného a spádového režimu. Kdežto Vectron má prostě jenom jeden režim a je jedno ukradený, jestli jaký režim chcete, kdežto tady se myslím, že nějak dá přepnout jaký chcete režim, jestli chcete zastavovací a spádový režim. Myslím, že tak nějak se jmenují ty režimy, což jeden znamená to, že zastavovací znamená to, že prostě vydáte tady ten stopáku takhle tak a prostě to EDBčko nebo elektrodynamická brzda prostě brzdí a v případě, nebo když dojdete do té fáze, že ten efekt toho EDBčka už není tak vysoký, tak normálně se vám napustí vzduch do brzdových válců, takže to je normálně, jak kdybych udělal tohle. A ta lokomotiva zastaví do nuly. Ale zase spádový, nebo také zpomalovací, dělá to, že vám prostě zpomalí jenom na kolik, já nevím kolik, to je třeba 10 km hodině. Prostě jenom do té fáze, kdy už prostě to EDBčko nemá sílu a prostě potom se už vypne, nebo nedělá ten efekt, nebo jako pořád působí, ale nemá tak vysoký ten efekt, aby vás to zpomalilo na, jako do bodu zastavení. Takže tak jinak nevím, co bych ještě tak nějak jinak řekl. Nemám žádný nápad, co bych tak ještě zmínil. Samozřejmě České dráhy i Vectrona teďka, Vectrona, Traxe MS3 teďka používají hlavně cargo, takže ho asi nejčastěji můžete vidět asi s tím polepem, si myslím. A nebo se ještě používá jeden polep, a to myslím, že mají České dráhy, anebo se to používá, anebo to bylo zapůjčeno, teď si nejsem jistý, ale každopádně, jak já jsem byl, ježíš, 2022 i 2023, tak oba dva ročníky jsem byl na Rail Business Days a na obou dvou ročnících byl ten Trax MS3, akorát že s polepem, na něm jsou takový pole a zeleň a tam je nějaký slogan Českých drah či co. A ten nevím, jestli vlastní České dráhy, anebo jestli je vůbec Českých drah, jestli náhodou není ČD Cargo a nepoužívá se na Moravě. Podle mě jo, asi. Podle mě jo, a používá se jenom na jihu Moravy. Asi jo, a používá se jenom na jihu Moravy. A používá ho ČD Cargo. Jo, asi jo. Potom vím, že je jeden, co tady jezdí v Česku, ten byl od Railpoolu zapůjčený. Potom jeden čistě bílý, stejně jako jeden čistě bílý Vectron, ten tu taky jezdil. Potom ten, co teďka s tím jedu. Potom asi nejčastěji ho můžete vidět na lince Praha-Košice, nebo Havířov-Košice, teď si nejsem jistý, nebo Brno-Košice, od RegioJetu, a potom ještě od RegioJetu na Praha-Brno. Jo, což vlastně Praha-Brno a potom Košice, jo. No tak prostě u RegioJetu nejčastěji asi můžete vidět Traxe MS3. Jinak jeho předchůdci jsou dost podobní, akorát že to je takové jako víc ořezanější. Je to prostě jako jednoduše zastaralejší, tady to je prostě modernější, jo. Je to prostě nová generace. Patří to do té stejné rodiny, akorát je to novější. Jinak nevím, co bych k tomu ještě dal řekl.
nevím. Tady, jako mám tady k tomu ještě otevřenou Wikipedii, abych, kdyby náhodou mi něco vypadlo, tak abych měl pořád o čem mluvit. Ale nevím. Potom ještě Deutsche Bahn ho vlastní, to je jasný. Ti ho používají hodně na náklad. Myslím si, že ho moc nepoužívají na normální dopravu osobní. Já si myslím, že totiž na osobní dopravu Deutsche Bahn hodně používá Siemens Taurus. Takže tam asi nic, takže Deutsche Bahn asi používá jenom na náklady. To stejně si myslím, že i OBB, rakouský národní dopravce, a Deutsche Bahn německý národní dopravce, tak OBB ho používá asi taky jenom možná na náklad. Jestli vůbec ho používají. Ale myslím si, že jo, protože Bombardier je rakouská firma. Takže si myslím, že by bylo trošku zvláštní, kdyby ho nepoužíval. Jinak já jsem zapomněl, kde tu se nastavují světla. Já už si nespomenu asi, kde tady se to dělalo, ale tu se někde nastavovaly světla. Na tom Traxovi a už jsem to zapomněl. Jinak ovládání AFB neboli tempomatu, tak tady asi je normální jednoduchý. Já si myslím ale, že tady je takový... Ježiš, nevím, jestli ho teďka... Je to tu někde na lince? Ne, to není nikde tady. On se podle mě zapíná tu někde dole. Aha. Jako teď trošku vařím z vody, jo, protože ať se pravdu přiznám, tak já jsem ho nikdy moc nepoužíval tady. Možná, že tady v nastavení. To nic. Jestli musím pořádně hlídat, jo, budeme zpomalovat, tak já tam hodím EDBčko, protože budeme zpomalovat. Hej, já fakt nevím, kdy to je to AFB, to celkem trápas jako. No počkej, já jsem měl zapnout to osvětlení, tak aby to nebude nejhorší. Ty vole, počkat. To ne. To mě trochu zradilo, jakoby, protože já jsem předpokládal... Já totiž mám pocit, Trax MS2, a tam jsem si jistý, že tady je ještě takový pult a tam zapínáte na lince. Prostě jednoduše tam je prostě schodišťový vypínač, nebo schodišťový přepínač, kterým prostě otáčíte a prostě tam máte AFB on, off, on, off, on, off. A tam prostě dáte on, tady si cvaknete rychlost a easy, a neřešíte. Tam to není nějak složitý, ale ty vole, to mě trochu překvapuje jako, spíš zděšuje až. Nevím. Ty vole. To je trochu zrada. Tady ovládání, když ta klimatizace, to mě zajímalo. Potom co bych ještě mohl zmínit. Jo, tady dole, to bude asi vidět, tak tady je zamáčknutý pedál zabezpečovacích systémů, jako je ETCS nebo Mirror po případě v Česku. A tady je pedál na klakson, mám pocit. Tady je potom tlačítko na zabezpečovací systém, neboli tlačítko bdělosti. Potom, když se tak vyklaníte z okýnka, tak se můžete řídit a tím pádem potom ovládáte tady tím s tím postaveným pultem. To je fajn celkem. To jsem si zkoušel už na posuvu a to je dobrý. Hej, ale to mi překvapuje. A nebo... Ty vole, počkat.
trochu zrada, asi jakoby. Jako nevím, co k tomu mám moc říct. Jo, mám ani nastavené na 200, ale tak to je jedno, že to koho zajímá. Jinak ta ovládání těch z těch displejů, tak tady toho není moc, ale někdy si můžeme ukázat změnu s tím, s rychlovlakem ICE, to jsem dlouho neřídil a to je hodně dlouho, co jsem s tím naposledy jel, takže to zase bude prdel, to si asi někdy předtím ještě udělám to. Někdy ten trénink na okruhu, ať si to zase vyzkouším, tak tam je displej přesně takovýhle, že máte nalevo ten displej a napravo ten a uprostřed jsou normálně analogové budíky. A přesně ten potom levý displej, tak tam si nastavujete všechno a to jako když nechápete, oč běží na tom displeji a neumíte ani lauter jako německy, fakt neumíte ani hovno německy, tak to se ztracení jako jo. To fakt jako jste prostě nejde nic. Nevím, proč tam nejde výkon. To mě trochu znervozňuje. Jo, dobrý už. Jsem to skončil. Jo, u toho ICEčka. Tak ta ICE 3 fakt má všechno tady na tomhle tom, že tam si fakt nastavujete všechno, jak tempomat, tak režimy světel, úplně všechno, od začátku až do konce, tak všechno se nastavuje tam. Což na jednu stranu je možná pohodlnější, protože o to volnější máte tady tenhle ten pult a tam je to fakt jako čistý, jo? Jak říkám, někdy až si s tím uděláme změnu na video, tak tam je to fakt čistý. Tam máte prostě 4 kontrolery, pár tlačítek, ovládání tady pojistek a tím to hasne. Jinak všechno máte na displeji and that's all, jo? Čistý, bílý interiér, tady máte takové velké čelní sklo, kde vám proudí hodně světla. Krása. Jo, fakt, na rozdíl tady od toho, kde prostě tady, když si vypneš světlo, tak tu si v kopce skoro na rozdíl od Vectrona. Tak to je zážitek. Tady tohle tlačítko, mimochodem, to jsem si studoval, co dělá, protože mě to zajímalo a já myslím, že to je připěťová ochrana, že když zabrzdíte doplná, když bych prostě tady dal, nechal nafouknout na těch 3,5 baru, dal bych tady prostě jakoby full service na to, na tu brzdu, tu poslední polohu před záchrannou brzdou, tak tam vždycky zůstává trochu vzduchu v potrubí kvůli bezpečnostních důvodů. A když se vám stane, že nebo když to třeba nechcete, nebo prostě děláte třeba posuv a chcete ten, jakoby tu brzdnou efektivitu co jakoby nejrychlejší a nejlepší, tak zmáčknete přesně tady to tlačítko a tím pádem vám to nebude nechávat tu rezervu v těch brzdových válcích. A samozřejmě, když to zase zmáčknete, tak si to zase bude nechávat tu rezervu. Takže asi tak, jinak nevím, co bych ještě tady řekl. Potom ještě v Česku, tak tady je potom vysílačka GSMR, která teda nefunguje, protože je deaktivovaná. Buď tady tohle je okruh, na kterým, pardon, já se začínám dusit, já už jsem jak naše učitelka ze třídy, to když už mluvím dlouho a nepiju, tak to už je tragédie, protože už začínám mít sucho v puse. Už vím, jaké to je, když jste přesně v takové pozici, když fakt kecáte a začíná se vám dělat sucho v puse, tak to asi si budu muset nosit pití a pít u toho. A fakt si dělat pauzy na pití. No nicméně, tak to je možná okruh, kde se nepoužívá GSMR. Ale já si myslím, že tady asi není líniový zabezpečovač. Že tady je normální... Tyjo, nevím.
Jako minimálně tady se nepoužívá, jo, protože teď mám scénář, nebo mám prostě zapnutou takovou obtížnost, že tady nejsou ty vlakové zabezpečovače, takže možná proto ta vysílačka GSMR je vypnutá. Každopádně to jakoby je k tomu. Pak ještě v Česku je tady taková, nevím, takový display, a to je pro Mirela, myslím, že. Potom ještě tady se dává takový políčko, nebo další takový, no prostě další takový terminál, kde si nastavujete rychlost pro TCS, takže tady asi to bude přizpůsobeno pro liniový vlakový zabezpečovač německý, který nevím jaký je, to neřeknu, zase takový jako nerd nejsem. Každopádně tady potom máte terminál pro TCS, anebo je možná tady ještě, vlevo, pod tím tlačítkem. Jo, asi jo. Jo, asi tady, protože to tlačítko je pro vlakové zabezpečovače, takže asi je možná tady potom. No a tady potom je display. To mají hodně ČD Cargo, když oni vozí náklady, hodně také ty pohraniční, nebo ty lokomotivy, co všechny přesně jsou u těch pohraničních dep hodně, tak přesně mají i ještě tady takový display, takovou, no prostě další terminál, a to je pro polský vlakový zabezpečovač zase, jo. Takže, a tam je potom ovládání toho polského vlakového zabezpečovače, což je potom jako zábava, když nejenom, že musíte umět Mirela, protože ne všude, ještě v Česku je ETCS, takže musíte umět Mirela, musíte umět ETCS, musíte umět, jak funguje GSMR, musíte umět, jak funguje německý vlakový zabezpečovač, pokud to jezdíte, a ještě jako třešničko na dartu musíte umět, jak funguje polský vlakový zabezpečovač, jo? Protože samozřejmě vy, když začínáte jezdit směny s tímhle, tak samozřejmě musíte umět, jak to všechno funguje, ale to je celkem logické, jo? Takže to dává smysl, že to musíte umět. Jinak nevím, co bych vám ještě k tomu řekl. Jo, možná vysvětlení tady těch budíků. Tak tady je výkon v ampérech, který tam jde. Tady je výkon v kilonewtonech, neboli tažná síla. Tady je, kolik máte v okruhu. V okruhu. Kolik máte předchystané u brzdových válců, jakoby na přímočinnou brzdu, což je tady tohle, tady je takový debilní starý kontroler, ale na Vectronu je ten kontroler té přímočinné střídačové brzdy novější a lepší. Tam se actually vyplatí používat ta přímočinná střídačová brzda. A tady vidíte dokonce stejného Traxe, akorát že já mám České dráhy, protože jsem si stáhl addon. No, takže tak, tady taky vidíte. Když to jde do žlutýho, tak to jsou kilonewtony EDBčka, neboli, jak už jsem zmínil, prostě elektrodynamické brzdy. Potom, když máte AFBčko, tak vám jakoby zmodrá ten úsek až po to, kde vy jste si nastavili, že takovou rychlost vám to bude udržovat. No, když samozřejmě teď dám a nastavím tu lokomotivu do tahu, tak to zmodrá jakoby do té plusové hodnoty. Hej ty, já se fakt musím asi napít. Já to asi teďka střihnu a napiju se. Dobrá. Přestávka na pití, pauza na hydrataci a to vám. Potom tady tohle je, že prostě máte ty návěsti od Deutsche Bahn, protože každá společnost to má ještě jinak. Tady tohle znamená, že máte deaktivovaný ten potvrzovací tady ten SIFA a SIFA pedal, což je prostě potvrzování těch zabezpečovacích systémů. Tady tohle jsem si zjišťoval, ale asi si nevzpomenu, co to dělá. No potom, tady si můžete připínat režimy těch displejů, já jsem když jezdil tady s tím, ale tady ten si je trošku pohodlnější. Tady taky, tam máte nějaký podrobnější nastavení.
V realitě tady toho nastavení je mraky, jo, akorát tady je to prostě zjednodušený, protože toho login nepotřebujete. V reálu, jo počkat, to možná tady, jo, tady se nastavujete jazyky, tady potom je výčet chyb a poruch, takže třeba když se vám stane porucha Mirela, že vám vyhodí nějakou chybu, tak zase musíte zhodit celou tu lokomotivu do baterek a potom to zpátky nahodit a jakoby tím dáte takový ten restart toho a ten Mirel vám už potom nebude házet chybu. Nevím moc ty scénáře těch chyb a proč se to děje, zase tak moc zkušený nejsem, nebo nemám to tolik načtené. A taky potom tady ten si tlačítka, tak na to si můžete dát cokoliv, co chcete. Takže tam třeba zmáčkne, že máš tam nastavení světel. Jo. Což by bylo super, kdyby se mi nějak podařilo, protože já fakt nevím, jak to tady funguje. Já jsem totiž nikdy moc tady s tím nejezdil, nebo je možný, že to tady někde nastavuje. Možná když dám auto. Nope. Tak nevím. Tak vám asi neukážu, jak svítí. Protože zase někdy si můžeme dát naopak změnu s Vectronem, toho umím ovládat. Protože ten je opravdu jednoduchý. Tady máte zase všechno. Tady jsou, Vectron to má udělaný tak, že on ukazuje hodně technických dat na tom hlavním displeji, jo. Nebo ten novější model toho Vectrona to tak má. První modely Vectrona to mají přesně jako tady. To znamená, že tady máte rychlost a výkony, jak vám jdou, a hlášení. A tady máte technické data, to znamená tlak v brzdové soustavě a blablabla, takové blbosti, nemusím tady všechno vyjmenovat, protože bych tady byl fakt dlouho. A tady máte potom nastavení toho zbytku. Jenomže tady je to tak, že tady máte nastavení všeho, ten se displej vám je k hovnu a tady vám ukazuje zbytek. Jo, takže... No a nový Vectron vlastně má ten display k hovnu, tady máte takových 20% informací a tady máte zbylých 80%, takže pecka. Nevím, proč to prostě nemůže být rozmístěné, jako prostě měl první Vectron, že tady máte technické data, tady máte nastavení a konfigurace a tady máte rychlosti, jako kolik jedete a řízení AFB a takové věci. Nevím, proč to tak prostě není. Kdo nad tím prostě přemýšlel, zas někdo chytrý prostě, nebo tam není o to jako, nejde o to, kdo to zavedl, ale spíš o to, kdo to schválil, jako. Takže, a to už je potom ta otázka. Jinak celkem se plázíme, bych řekl, možná bych se nemusel tak, plazit. Každopádně jsme ani nikdy nejeli tady Max, protože tím, že já moc nevěnuju pozornost té jízdě a spíš se snažím soustředit se na to, o čem mluvím, tak to je takový, jako, že dost flákám, jo, tu jízdu s tou lokomotivou, takže tak no. Ale tak já si myslím, že se to časem zlepší. Jak jsem říkal na začátku, že jsem taky dost vymluvený. Až se naučím a vymluvím se trochu a naučím se, jak pracovat s tímhle, tak to bude trošku lepší. Jo, protože ono dávat jakoby pozor na to, co děláte a ještě k tomu se soustředit na to, jak mluvíte, abyste nedělali blbosti a nebylo to ohovně ten komentář, tak je dosti složitý. Jo. Takže... tak no. Jinak taky nevím, jestli bych měl vystřihávat takové ty slepé chvilky, kde třeba to je 2 sekundy nebo něco takového, jestli vám to mám vystřihávat nebo ne. Ale já to spíš to beru, že to budou spíš takové víc chill videa, že to nebude takový pořád, že pořád někde budu mluvit, pořád něco budu komentovat
A že prostě pokud někde budu mít třeba delší směnu nebo něco a prostě už to bude s lokomotivou, kterou jsem prostě už někdy o ní mluvil, tak jenom řeknu nějaký data na začátku o ty směně a dám prostě nějaký jednoduchý timelapse nebo něco. A prostě v průběhu toho timelapse, pokud si něco vzpomenu, co bych chtěl říct, tak prostě to tam střihnu, zmíním to a potom tam zaznám nějakou hudbu, nějaký timelapse. A spíš bych to chtěl brát jen z ty videa jako takový víc chill, pohodový, že budu vždycky mít jakoby soubor videí, který bude, že třeba Bombardier Trax MS3 a tam budou všechny videa, kde jsem jezdil s Traxem MS3. A první video bude přesně tohle, kde jsem mluvil jako o nějakých, že jsem dělal vám nějaký popis tohle z toho. A zbytek prostě už budou jenom směny, jakoby nějaký, jak to můžu říct, scénáře v té hře, které už přímo pojedu. A zase se celkem plazím, nevadí. Jinak tu jsou stěrače, Trax MS2 myslím, že má tady na tomhle tom pultu, jak kdyby to taky až někdy s tím pojedeme směnu, tak já vám to udělám, já vám to zase ukážu. Myslím, že s tím mám ještě nedodělaný jeden posuv. Já ty posuvy si se moc nemám ráda, to bytostně to nenávidím. Obzvlášť s lokomotivama, které nemají přesně tady tohle, že nemají jak kdyby EDBčko na stejným kontroleru, jako máte ovládání výkonu, jo? Nebo trakce, takže to je úplně fakt, to mě, jako přesně s těma lokomotivama nemám rád ten posuv, protože zase tady musíte dát do nuly a tady zase přehodit na rychlo, na brzdu, když to tady, když potřebuji zpomalit, tak dáš jenom EDBčko v klidu. Jinak tady je pískování, to už jsem možná zmiňoval někdy. Tady je nahazování pantografu, ten má polohy, že dopředu je nahazování, dolů jednu pozici je shození a dolů o 2 pozice je shození a pískování k tomu. To nevím, jaký má efekt, proč je k tomu i to pískování. Každopádně to asi je jedno. Ono to asi nebude nějak podstatná informace extrémně. Každopádně tady je potom spojení okruhu, elektrického okruhu, neboli hlavní vypínač. That's all. Asi bych to řekl. Tady tohle to znamená, že zbytek, nebo že si prostě připínáte napájení mezi vaší lokomotivou a zbytkem soupravy, protože tady tohle má samozřejmě ještě i variantu toho, že můžete táhnout osobní vagóny. Proto tady je přepínač přesně na dveře, jo, takže tady tím, když dáte tak nahoru, tak zavřete všechno, tak otevřete všechno, jo. Nevím, jestli se tu nějak dá přepínat, kterou stranu chcete otevřít, asi prostě jedno, ale asi tak, no. Tady je přepínání světel, to už jsem ukazoval, nevím, to se zase všimli, že se s tím hrál. Tady je přepínání světel kabiny. Jinak nevím, no. Tady je nějaká povinná výbava, hasicí přístroje, lékárnička, tady v tom většinou bývá třeba mikrovlnka, nebo lednice, nebo nějaké umyvadlo, nebo nějaké jakoby zázemí toho stanoviště, něco v tom stylu vždycky tam bývá, jo. Na Vectronu, jak říkám, tam je to lepší, protože ten model je pro Train Simulator World 4, to znamená pro tuhle tu hru. Když to tenhle model je z Train Simulator World 3 a ještě tohle to myslím, že je jedno z prvních DLCček. Jo, takže tady ten model je takový méně detailnější. Jako teda s tím, že tady je celá strojovna, což třeba Vectron nemá, to je mi trochu líto, ale tak se na tom Vectronu ani ta strojovna není moc obsáhlá, takže... To asi ve výsledku je celkem jedno. Takže tak no, pak máte roletky samozřejmě, že jo. Tady je napsáno potom řád lokomotivy. To stejné ovládání máte na druhé straně. Nevím, jaký to má efekt, že to stejné ovládání dveří a klaxonu máte na druhé straně. Já si myslím, že to je kvůli toho, kdybyste si prostě chtěli přesednout na druhou stranu a dívat se z druhého okýnka. Asi. Třeba. Nevím. No.
tak, no. Tady ten si dvě blbosti jsou, že si tam jak kdyby cvaknete papír a máte tam jízdní příkaz. Jízdní příkaz je vlastně to, že když nastupujete na směnu, tak buď si jdete do depa, anebo na tu stanici pro ten jízdní příkaz a tam máte napsáno, anebo vám ho ještě tady někdo donese. Většinou to bývá nějaká obsluha té stanice nebo něco. A podobně, nebo vozmistr, nevím, kdo to všechno vám nosí ten traťový příkaz. A jednoduše to dělá, nebo je tam napsaný na tom papíře to, jsou tam napsané třeba výluky, že na tomhle tom přejezdu číslo 64 třeba nejsou závody kvůli opravám, takže tam jeď 30 a houkej. Třeba. Nebo tam v tom úseku je jenom jedna kolej, takže očekávej výstrahu a ve stanici předtím třeba očekávej, že budeš stát. Nebo tam, že třeba, nevím, je třeba výluka, tak prostě musí čekat, protože tam je výluka a podobně. Jo? Tady ten úsek mimochodem, kde teďka jedeme, je asi nejhorší. Je tuhle směnu nebo tuhle trasu stejnou jsem užil hodněkrát. A tohle je nejhorší úsek, protože vy máte 80 nebo kolik tam bylo a najednou vám tam cvakne pade. A máte ten úsek prostě chvilu, ale pak je prostě najednou zas kilo a pak zas 80, jo. Takže to úplně nenávidím. Fakt tady ten úsek je úplně brutálně na hovno. Ale přitom byste mohli podle mě volit úplně v klidu třeba 70, jo. Ale já chápu, tam je hodně výhybek, jo, takže z bezpečnostních důvodů tam prostě jakoby je míň. A jako ono to dává smysl, že tam je míň. Ale prostě jako, nevím. Nevadí. Je to jedno. Jakoby jedeme trochu přes limit, což v reálu byste za to asi točili pokuty. Ale tak tady ještě za to není nějak moc velký penál. Jako netestoval jsem, možná když hodně dlouho pojedete. Možná když hodně dlouho pojedete přes ten limit, tak vám to asi jako začne trošku jako ubližovat ta hra, ale... Jinak si myslím asi, že to nedělá žádný moc velký problém. Hej, těch 80 už tam možná může cvaknout, ty vole. Stejně už budeme za chvíli stavit vágnu, takže... Asi tak. Jinak vůbec ani nevím, jaký bude audio na tom videu, vůbec nic nevím. Nechávám se taky moc překvapit. Jestli to bude na hovno, nebo nebude. To uvidíme. Jestli to bude na hovno, tak to prostě nevyjde. Jednoduché. Možná budeme stát někde před stanicí, před tím Haagnem. Haubrybahnhof, jestli tam budeme stavět, nevím, počkej, můžeme se podívat na mapu. Nebudeme stavět na nákladním tom, ale možná před ním někde budeme stát, protože tam bude plno. Takže čistě teoreticky tam budeme asi stát, možná předtím někde bude červená, tak vám ukážu, jak tady vypadá ta strojovna. Myslím, že tady ten model je udělaný tak, že to je, že tady máte, jo. No tak vám to potom ukážu. Potom bychom si mohli dát někdy nějakou starší lokomotivu. Mám tady DVBR 156.2, nebo jak se to jmenuje. To se asi nevzpomenu teďka na to označení, ale pro větší znalce, tak v Česku lokomotiva řady 363 nebo 163 neboli ESO, tak vlastně to, co jsem teďka zmínil, tak DVBR 155 je vlastně toho ekvivalent, akorát že německý ekvivalent,
to bude taky trošku starší a ty lokomotivy tam je fajný. Tam jde vidět opravdu takový to, že hodně věcí se nastavujete manuálně, je to takový hodně nebo neintuitivní ta lokomotiva, ale takový hodně jako komunikativní s tím strojvedoucím, nebo jakože vám to strašně hodně věcí dá najevo, jako jo, a podobně, takže je to prostě, tam si nastavujete jak úplně všechny blbiny, jako jo. Nastavujete si tam, jak moc má mít efekt to, že přidáváte výkon, jak moc velký efekt má mít elektrodynamická brzda, jak moc velký efekt má mít normální vzduchová brzda, jak moc velký efekt má mít přímočinná brzda a takové věci, jako jo. To všechno tam se dá nastavit a je to úplně super a fakt to mě bavily s tím ty směny, takže teď se slyšeli, jak se zmínil ten tón toho vlaku, ten zvuk, tak to je přehazování převodu na trakčních motorech. To když se rozjíždíte, tak to jde slyšet potom. Hele, ten někdo má dokonce ten stejný Pole Vega. To ani nevím, že jak kdyby NPCčka to můžou mít. To je cool. To je cool, to se mi líbí. Jo, to už možná budeme stavět tam. Nevím, musím to stihnu ukázat. No každopádně, teď jak jsem se tak díval na druhý monitor, tak Trax MS3 je v Česku označený jako řada 388, to znamená podobně jako Vectron je 383. A v Roomu 2023 mělo Cherry Cargo 16 kusů a 18 lokomotiv RegioJet, takže teďka už jsem to vlastně upřesnil, předtím jsem jenom řekl, že tyhle si společnosti vlastní ty lokomotivy a to jsem i upřesnil, kolik kusů mají, takže aby to bylo přesnější trošku. Jo, no to fakt možná vychází, takže já možná dojedu tam, no. Ale mi to možná ten scénář ukončí, ty. To nevím, jestli chci dělat. No, nicméně pak si ještě ukážeme tu strojovnu. Teď se tady tak dost plazíme, ale on nemá moc cenu zrychlovat, protože stejně pak budeme zastavovat. Takže zkusíme, já myslím, že to EDBčko teď by mělo brzdit možná až třeba do 5 km/h. Nejsem si jistý, ale myslím, že by mělo. Trax MS3 je taky dobrá. Jako já jsem ho v tomhle videu tak jako víceméně než zhejtil, ale neúplně vychválil. Jako některé věci jsem tady řekl, že jsou blbý, ale jako nemyslím to špatně, jako já na té lokomotivě mám dost naježděný velký level, a jestli to někde půjde vidět. Asi ne. Nicméně, já mám rád, jo, je to dobrý. Jak říkám, má to ten kontroler, že to je že dopředu máte výkon, dozadu máte EDV, takže to je dobrý. Teď nevím, jestli to s tím EDBčím zastaví úplně dolů, možná by mělo, to nevypadá. No možná to fakt tak vypadá, že to zastaví, možná je. A nebo jestli to bude třeba plazit. Jo, vidíte, teďka už klesá ten výkon toho, ten brzdný účinek toho ADB, takže teďka to zpomalujeme, pomaleji.
A tak ono to fakt asi zastaví do mrtva. Jako ještě se pořád plazí, ne? Tak. Paráda. A tak mi to rovnou ukončí. Takže z heroicky vám teďka můžu dát střih a můžu vám ukázat na cvičném okruhu, jak to vypadá. A tu strojovnu a celkově můžeme si obejít ještě tu lokomotivu. To můžeme, čistě teoreticky. Takže... Jinak, tak asi vypadá jako celkově ta hra. A... tak prostě celkově vypadá ta hra. A... ty scénáře. Tohle stojí přímo jakoby podle jízdního řádu, ale pak jsou ještě přímo vytvořené pro tu mapu. A ty vypadají trošku jinak, ty jsou trošku komplexnější, tady tohle je takový dost jednoduchý, jako. Takže... Tak, Electric Trains, Germany, a tady bude někde... Že nevím, jaký to má co číslo. Ne, tak to není. Jo. No tak tady je nějaký popis, že jo, na tom, takže přes nárazníky tam 18,9 metrů a rozvor, jo, rozvor to má 10,44 metrů, tady je nějaké označení ty lokomotivy a podobně, tady je maximální rychlost, jo, v Česku je 160, tady má 86 napsáno. No a takhle se tak vypadá, to je to, s čím jsme dneska jeli. Jinak potom zvenku nějaký popis, tak tady myslím, že je nasypka na písek. A tady je potom potrubí na pískování. No a to je asi vše, no, takže můžeme si teda podívat ještě na druhé stanoviště, to je úplně stejný teda, ale můžeme si ho ukázat. A můžeme tady do té strojovny. Tady, jak jsem teda zmiňoval, to asi bude lednice možná. A tady je ovládání kompletní, tady tím encím aktivujete stanoviště. Tady je dobrý, že se rozsvítí, jo. Ve Vectronovi máte takový klíček a tam je to tady těž dobrý, ale některé lokomotivy to mají takový dost neintuitivní, to aktivování toho stanoviště, takže tak. No tady jsou nějaké ovládání jako pojistky a podobně, tady máte přesně tak ovládání ETCS, LZB, PZB, to jsou všechny ty zabezpečovací systémy a podobně. No a jak jsem říkal, tak je to tady takový dost, jak kdyby had, ta strojovna, ta ulička. A myslím, že v reálu snad možná někde tady, myslím, že to je někde tady. Někde tady v těch místech myslím, že je potom ještě ten naftový motor, který přesně máte s tou konfigurací last mile, takže tak. Jinak, to asi vše. Moc nemám, co bych k tomu ještě víc řekl. Nicméně, vzhledem k tomu, že už nic nemám, co bych dodal, tak ano, s tím jsme dneska jeli. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, že jo? Já se zlobit nebudu. A po případě odběr. Takže zdar.